Vítám vás v měsíčním siderickém čtení. Tady je Rajneesh Pranapati. A dříve než začneme s vaším výkladem, potřebujeme zjistit, kde stojí měsíc ve vašem inekválním siderickém zvěrokruhu. To, co nyní vidíte, jsou webové stránky astrologa Athena Chimenty, kde spolu zjistíme, jak jednoduše, krok po kroku, k tomu údaji dojít. Odkaz na tyto webové stránky a už přímo na kalkulátor najdete v popisku videa, který vás odkáže sem, kde si zadáte k příkladu své jméno. Teď mi třeba chodí Monika. Svůj rok narození 1989 a dáme třeba duben a dáme třeba 15. A čas, protože nevím třeba v kolik hodin jsem se narodil, tak zaškrtnu, že nevím. V případě, že vím, tak rozdělím hodiny, minuty a vteřiny takhle zvlášť do těchto kolonek. To, co mi poslední zbývá, je zadat místo narození. Já bych doporučil nějaké větší město ve vaší blízkosti nebo v blízkosti toho místa, kde jste se narodili. Protože to většinou bývá v tomto atlase. No a pak už dáte vygenerovat zvěrokruh. V případě, že vám zde vyskočí hláška error nebo něco podobného, značí to, že je v tu chvíli server přetížený, tak se prosím vraťte na tu stránku později, třeba za 6 hodin nebo příští den, aby se ten kalkulátor mohl vypočítat, aby na to tam bylo místo. No a nyní tady vidíme ukázkový zvěrokruh, ve kterém má Monika měsíc ve znamení lva, co znamená, že bude sledovat siderické měsíční čtení pro znamení lva. Pokud byste chtěla doplnit nějaké informace, může tak učinit, a to podle svého slunečního znamení. A tam by se potom dívala na ryby. Samozřejmě vy si tedy vysledujete, kde stojí váš měsíc, vaše sluníčko. A pro ty, kteří neznají siderický zvěrokruh, přibývá nám zde 13. znamení hadonoše, to je toto znamení. Takže pokud vám stojí měsíc tam, pak jste správně na adrese měsíční siderické čtení pro hadonoše. No a já vám teď přeju už příjemný poslech a užijte si svůj výklad. Já vás srdečně zdravím, tady je Rajneesh. Rád bych vám představil v tuto chvíli karty, které jsem v průběhu let vytvořil. Padlí andělé, andělé hvězdného Avalonu, hvězdné poselství, tarot pana Rohlíčka a jak nahoře, tak dole. Všechny tyto karty reprezentují moje životní zkušenosti, moji vnitřní moudrost, moje napojení. A pokud sledujete tento YouTube kanál už nějaký čas, tak víte, jakým způsobem se s kartami dá pracovat. A možná vás některé z nich oslovili natolik, že byste si je rádi objednali. V popisku videa naleznete odkaz na The Game Crafter, což je e-shop amerického online obchodu, ve kterém si tyto karty všechny můžete objednat. A nebo pokud neumíte anglicky, můžete navštívit mé webové stránky rajneeshpranapati.net a tam v e-shopu karty objednat přeze mě. Stejně jako karty, tak i hadry a merch na Redbubble pomáhají v tom, že penízky používám k tomu, abych mohl tvořit tento YouTube kanál s větší lehkostí. Zakoupením jednotlivé věci tak podpoříte chod tohoto YouTube kanálu. Redbubble, to je platforma, kde si třeba můžete pro sebe pořídit legíny,
můžete si pořídit tričko všechny barvy života. A stejně jako legíny Konoziel, tak si můžete koupit i trička jako třeba Gazon Chojan Sakiel nebo sportovní tílka všechny barvy života. Záleží na tom, co byste si přáli do svého šatníku. A já budu moc rád, když něco z toho vás osloví a uděláte si třeba někdy malou radost. Já vás zdravím, vodnáři, a vítám vás v měsíčním siderickém čtení. A já už si tady zamíchám špalíčky. Rád bych jenom upozornil, že pokud byste chtěli pracovat se špalíčky, máte jedinečnou možnost v online semináři ročním, který tvořím, který je nádherný, dá se do něj vstoupit kdykoliv a i právě v tuto chvíli na mých webových stránkách, tak využijte toho. Pokud cítíte, že by vám pomohla automatická kresba, že by vám pomohly špalíčky a jiné karty a doporučení. Tak, špalíčky máme vytažené, teď si tady zamícháme karty jak nahoře, tak dole. Březen 2018. Vodnáři. Březen 2018. Nit osudu, božské plány, sudičky, Bůh dí, porada, světelný most, mapa, vzpomínka, a krása. Co nám stojí v centru, je karta porady. Chodí mi říct, že bude pro vás hodně důležité o věcech se radit v měsíci březnu. Neobstojíte s tím, že se budete snažit věci vyřešit úplně sami. A přijde mi, že u některých z vás tam je přetažení toho momentu. Ve smyslu, že si neuvědomujete, že tu poradu potřebujete. A ten moment pro vás je, když až příliš už hořekujete a tehdy, když cítíte v uvozovkách, že je něco ve vašem krevním řečišti. Můžete mít třeba podezření, že jste nemocní. A vy si hořekujete, že vám je špatně, ale k doktorovi nejdete. Nebo budete cítit, že ve firmě vám to nefunguje dobře, ale audici nenecháte udělat. Ale budete si stěžovat. A můžete to rozšířit samozřejmě do více oblastí. A zajímavé také je, že místo, abyste tu poradu zaplatili a dostali, tak vy se tam snažíte vtlačit do přízně a za účelem získat nějakou
radu pro sebe zdarma. To je zajímavé. V tom smyslu, jak konkrétní to poselství z téhle karty v tuto chvíli přichází. Když se podíváme, co zanecháváte v minulosti, co se tak pomalinku sune do toho února, tak tady máme kartu Nit osudu, kde se zdá, že jste o něco žádali. Žádali jste o to, aby byl podpořený váš plán, ale vlastně jste to už celé pustili. Přičemž je docela dost dobré, že tuto kartu následují božské plány, protože se zdá, že vám má přijít v březnu nějaký nápad, nějaká inspirace, která vás povede k cestě, kterou se máte vydat. A teď je důležité, abyste pochopili, že potřebujete dobrou radu nad zlato. A tu dobrou radu nad zlato nezískáte tím, že se budete snažit protlačit někomu do přízně, ale že si zvolíte jednodušší způsob. Máme tady klíč, kterým je něha. Něha oproti protlačení se je trochu jiná energie. Něha je být něžný k druhým jako k sobě a uznat nějakou schopnost, kterou druzí mají. A také uznat schopnosti, které mám já. Protože mi přijde, že pro některé z vás tady je tato situace i vice versa, že někdo do vaší přízně se může chtít protlačit, někdo kolem vás se může hořekovat a vy budete mít co dělat, abyste mu nastavili hranice, aby to bylo s něhou. A možná tahle ta karta také říká, abyste zvážili, jestli není čas nacenit nějaké své služby pro druhé. Jestli není čas teď tuto chvíli už něco manifestovat, něco prohlásit o sobě, dělám tohle, zabývám se tímhle, pokud chceš, přijď, pomůžu. Ale máte dojem, že vaše stabilita není nijak podpořená. Ale ono je to v pořádku, protože karta mapa, která je tady v oslabení, ukazuje na to, že vlastně nepřikládáte význam tomu, že procházíte obdobím, kdy je tak trošku sucho. Neuvědomujete si, že jste výrazně ovlivněni svým životním prostředím, kde žijete. A vztahujete si to na sebe a odsuzujete se za to. Je tady hodně zajímavé spojení těchto tří karet. A to z toho důvodu, že tu máme sudičky, světelný most a krásu. A mně tahle karta říká, že to je ochrana pro mé fyzické tělo. Potřebuji chránit svoje fyzické tělo. A mám tady ochranu z hůry. Právě v poli nejsilnějšího vlivu máme sudičky. Tak byť jsme do minulosti propustili tři sudičky a nit osudu, tak je zajímavé, jak se nám sem vrací. Co znamená, že v březnu pro vás platí silná osudovost. Máte se potkat s lidmi, se kterými se potkat máte. Máte být spojeni s lidmi, se kterými spojeni být máte. A to vás má přivést k jakémusi uzdravení, k nějaké vnitřní celistvosti. Bůh dí a světelný most. Tvoří se před vámi světelný most. Tvoří se před vámi šance na nějaký přechod, který potřebujete ukovat mi chodí. Vy potřebujete vytvořit vlastně pro sebe ten most, po kterém přejdete.
Možná vám pomůže, když si na chvilinku připustíte, že vás něčím záměrně omezují z hůry a že není důležité to překročit. Pak přijmete to, že se třeba některé věci rozpadají. Když se podíváme na špalíčky, tak první hovoří o náhodě. A mně chodí, že ta náhoda je přesně to, co je tím osudem dané. Takže si svých náhod všímejte a nepovažujte za náhody. Ano, jsou to náhody, ale jsou to osudové náhody. Takže ten březen je skutečně velmi, velmi osudový pro vás. Žárlivost a protlačit se do přízně. Jakou to má asi souvislost? Možná, že žárlíte na někoho úspěch, nebo někdo žárlí na úspěch váš. A touha. Uvědomit si, jaká je moje touha, protože když vím, jaká je moje touha, můžu zatím jít. Nevím, teď mě chodí, že třeba touhami se hodně zaobírám v roku se špalíčky. Hodně. Jak s nimi naložit a podobně. Tak takhle se vyjevily karty pro vás na měsíc březen. Musím říct, že jsou v energii takového uzemnění. Dělá mi to dobře, když tady sedím. Nemám z toho žádný obavy, takže přeju všechno dobrý, ať to pěkně frčí. Mějte se hezky. Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Chandra Giri, Bansuri, Machalová, Žaneta, Šustr, Marlén, Šulcová, Iveta, Svoroňová, Zdenka a jednorázoví patroni Patrin, Buzek, Tadeáš, Cichá, Jarmila, Císařová, Zuzana, Cerhová, Helena, Duvková, Vladislava, Ederová, Vendula, Filařová, Martina, Frýdecký, Robert, Gregorová, Vladislava, Chotašová, Bohdana, Jánošíková, Martina, Kalincová, Karla Kantorová, Iva Klenková, Adriana Kolínová, Marie Křivánek, Jiří Kucková, Eva Mózéšová, Libušan, Gohová, Simona, Ondráčková, Jana Pesatová, Petra Razimová, Lucie Rozaňová, Ilona Šaferová, Ivana Slavíková, Zdeňka Svítící, Veruše, Vachulová, Jana Berlichová, Hana Velková, Petra Zouharová, Marie Žurková, Květa a anonymní patroni. Děkuji pěkně.